Tak, nahrávám. Dobrý, v pohodě. Jo, našel jsem to. Uma, musíme pít like. Já ti dám pozván. Nemusíš, už připoju. Zkouším Minecraft, ale nejde mi to zpravost ty mody, já nevím, co dělám špatně. Odinstaluju snadno random mod a prostě nechce fungovat. Nevím, jako už je to Jsi černej. Ale mít důvod, už to nemělo fungovat. To je... Zkusím to podívat na Aptat. Aptat nebo něco takového, já nevím. Možná tam není ta stejná verze toho. Pardon, co je tohle, bože? Co to je? Nepamatuju. Jo, to je tohle. To můžu odstranit. Můžu odstranit. No, ale mám trošku, která se jmenuje Sun. Nic víc tam není. Ty máš prostě složku, která se jmenuje Syn, jo? Sun. Jako svět, jako slunce. Oh, bro, when you be fucking ready. Čili ty mi chvilku institutu povyčistím. Já přemýšlím, jestli jako mám kurz Forge, tak. To odinstaluju. A zkusím dosáhnout znovu, ale s tím, že vyčistím i ty aptata. A už by to mohlo teoreticky fungovat, ne? No, válde to kašlu. A pak jsem mohl rozsvítit. No, to taky. Jo, tady jsme skončili. A pojď. Pojď, ty blondětý černošku. Dej mi chvilku. Hele, plánek. Jo, tady je jenom na 8 000. Za 8 000 bych si mohl, bych mohl prodat něco a koupit shotgunu, ale to je drahý jako prase. No jo, prodávat věci můžeš. Já vím, ale nemám žádný navíc. To úplně zapomínám.
Řekni mi, kdy budeš. Ok, jak můžu. Nice. Jsme hlavní úkol? Jo, máme hlavní úkol. A to je technicky to, ať vypadne z bajáku. Jdeš, já tady mám já jsem si koupil shotgunu. Koupil jsem Ok, si, jdem. koupil jsem si dvě půjsky, jak si můžeme když tak něco otevřít. I can't do this. Don't go. Shit happened. Sam can hold the fort here. Sam! You think there's room for me and my family in his apocalypse fantasy? Once he gets inside them as panties, we're all fucked. Hey, there you are. Shit been way too loose around here. Martin almost bit Emma. Michael! Right, right. Now on, no one goes outside except me. No one? Really? Come on. I keep saying, don't trust those fucks. You're better off here. Yes. Stay. I'm immune. I've got to try. This is my path. Okay, learn the hard way. I got one last tip for you. Do spill? When I had to get around Banoi, I used the sewers. I ain't saying they're safe, but you can line them up. Sewers. You'll be back. Hey, Emma's pretty shook up. How about you fix her some of that motherfucking Yorkshire pudding shit she likes? This is the end. Nah, we both know that ain't true. Keep the faith. Heil Hitler. Sewers. Tady se nezapřili. Tady 5 minut bude hrát. Bože. Ona se na mě tak koukala, že to úplně... Řekneš něco nebo... Proč to není Fred, Fire? Jak? I have a shotgun, what do you have? Spray s kyselinou. Mám boxer s kyselinou, ale to taky jde. Tak pojď, vím kudy. A tuhle cestu bych radši upřímně prošel jenom. No kámo, normálně prašáci tu jsou. Tam si šel. Zapím. Já jsem našel něco nějakou ňamku. Au, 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 au. Ajc. Au. Elektřina. Come on, we've got shit to do.
Je OK? Jeden z nich má klíče. Nebo nemá? Máš něco? Co myslíš, jak by ta voda chutnala? Kdyby si ji Ty ochutnala. byla asi jako séčka. Bylo by to worth it, podle mě. Hooey. Somebody there? Oh, fuck off! A tohle náš je retardovaný buddy. Oh, lovely. You got it all sorted. I had a few tricks up my sleeve. Oh, I'm bad. Jacob, I owe you, fella. You thought I got to you on time. What are those balloon people? Beats me. First there's I Colin. Like walking bombs. Welcome to Shangri-La. Oh, it's okay. You can leave your shoes on. Nice. Shangri-La, to je, počkej, to se jmenuje, jako to je, počkej, to je název anime, ne? Shangri-La. Shangela? To je Far Cry 4. No, Shangri-La Frontier, máš anime. Shangri-La Frontier a potom potom, počkej. Já nevím, že to není slyšet ten dialog, ale to je to jedno. Počkej, anime guy. Máš Jo, Shangri-La máš jedno anime, máš Shangri-La Frontier. The Legend of Shangri-La, neviděl. To je. Good, huh? I like the movies. You know, I get a little bit, upset. Oh. You like horror movies? I did. Yeah, man, that's what I'm talking about. Oh, why don't we watch Omen to Kill, man? Omen to Kill, only one of the greatest movies ever made. I've only seen it like, 20 times, man. I just shot Emma Jones' PA. No fucking way. Emma John, she's still here? What's she like? I hear she's really great. Well, She's, well, people are different in real life. If you went over, promised not to shoot her staff, might be safer there. what? No. Why would I do that? I mean, this is my home. Patton, stuff has changed. We can't survive this by hiding. I really want to watch Omen to Kill, man. Huh? That's a really great movie. Come on, sit yourself down. I'm gonna find the DVD. It was here somewhere. I was only watching it the other day. Where is Omen to Kill? Yeah.
Kam já bych chtěl sledovat ten jeho film. Come Teď on. on tam má elektřinu, má všechno, co potřebuje. On je prakticky ultimate survival. They're gonna juice me for a vaccine. Is there a way through? Maybe. I mean, it's a long way. It's the only way. You know, I could, yeah, maybe I could, just, I could, just, I'm sorry, I really need to watch Omen to Kill. You do you. No sweat. I'll be fine. No jaká přečtení. You want to follow the signs for the Venice storm tank? Roger, Roger. Lock the door after me, yeah? Co je přečtení? Víš co, takový nový sofistických hrách, no ty já už to vypadá zbytečně. Víš jak. Jo. Místo toho, aby šel stávat, tak se kouká na film. No tak jako viděl si, co on má všechno. On má všechno, co potřebuje. Žití, kdo by od toho utíkal? Já potřebuji rapletu, mám pocit. Mapa? Ama ty stále budeš mít to backup v hubě. Ano. Hey, Ruby Roots. It's Jacob. Yeah, go ahead. Businesslike. I'm, making my way through the sewer system alone. The sewers? Yeah, alone. As in, by myself. I hope you're right. When you reach Santa Monica, head for the Sterling Hotel. A víš co miluju aspoň I'll be na waiting. téhle hře? No. Sterling Hotel. Že Černoch je ten bad guy. Oh. Blew the pressure caps off those pipes. Aha, to jsou pipy. Systém, co mě zapíjí. Věřme, ono toho je tady víc. A tady začíná to, co já třeba nenáviděl. Bollocks. Najít kód. Čem chceš najít kód? Tady je 1000 s metrou. O. Keycard. Jo, Vojto, pojď. Tady je teď ta hož. Tohle je puzzle. Tohle je fucking puzzle. Ne. Na co puzzle? Tady je prostě puzzle. No. A my musíme to prostě dát na nějaký velký číslo. Kam to mám dát? Musíme jo. Nevím, jak jsi to tam... Nevím, jak jsi to vzal, ale OK, prostě zatím nech. Máme to hodit tady zatím na 10. Damp safety valve. This is going to need impeccable timing. Ne. Máme na placety? Jo. Jo, už jsem to našel. Tady. Tady mám něco na 10, tak uvidím. Ne, potřebuji dát, jo, máš to. Simple arithmetic. Mrs. Brown 75. proud. Jde se počítat.
Tohle je 45. Tohle je 20. A to je dohromady. Zapojím 5. Easy. Teď potřebujeme jenom 45. Ještě 10 chybí. Ne, to musíš vypnout. A dát 45. Use Might one. No. Já se ponaučil. Tyhle ty jsou svině, oni prostě vybouchnou, ale mají jako slušný loot. Oh, you all want to claim the credit. Typical. Oh shit. A musel běžce. Nechtěl by se s ním poznat, Vojto? Nevím, jestli se slyšíme, ale OK. Vojto, slyšíme se nebo Jo, ne? slyšíme, nemám co mluvit. Jako Zig Heil třeba? Ještě jednou. Jako můžeš třeba Zig Heil, jestli chceš. Ty. Lepší. The guff gets worse. No to tady bude horší a horší. Týpek neměl ruce normálně. Jsme val. Jo. Neměli jsme to vzít tamtud ten val? Má. To je prostě máme najít. Tohle sračka. Flush a million dissolved Angelinos down the toilet. Hele, loot. O. Vojto? No. Mám loot, chceš ho? Mám imunního týpka. Když ho sejmout, já mě je imunní. Já mu nulový damage mu dělám. Jo, ten je na... ten je imunní proti tomu. Heil? Ja. Aj. Jsem to Do použil. you believe... Co jsi použil? No, tu páčku. Teda, páčku, No. val. To byl Wald? No. I'm connecting the
On se tomu fakt říká Valk? Valva. Co myslíš, jak by to chutnalo tohle to jíst? Kámo, to je fakt jako zajímavá otázka. Děkuji, nad tím teď budu přemýšlet jako docela dlouho. Jak by to chutnalo tohleto maso? Co myslíš? Nevím, ale jako vím, že je tady divný jeden quest, že prostě Bojka chce, aby si nosil neustále nějaký nějaký orgány, takže jako, No, můžeš je nevím, co s ním ochutnat. máš. Uvidíš, zjistíš. Kurva, co? Co to? Neptej se, prosím, co tam tohle dělám, jo? No... Spíš mi řekni, kam to házíš. Jako rozumím, tyhle sáči, ty vydrží toho jako hodně. Máme jít dolů? Jako nějak jo, máme. Ale jo, máme jít dolů a tady opravit jednu věc. Ale najít... Samozřejmě, že musíme vzít Baker. Máš nějaký Baker? Ještě jednou. Máš nějakou tu elektrickou sáčku? Ne. OK, Vojto. Uděláš run, jo? Proběhneš to. Easy. Máš to? Jo? OK, ne. Ne. Aby, počkej si. Co jsi mu udělal s tou rukou? Co? Jo, s jakou? Tu Nic. pravou? A co jsem můj zlomil? Ale ten Baker asi patří sem. Se mi zdá. Říkal jsi, a co vezmu, ne? Tak schválně dáme ho tam, uvidíme, co tu dělá. Jo, aha, tak rozumím. Ten Baker zabraňuje tomu, aby to tady hořelo. Ne, mu to potřebujem, pojď. Aj. Čím přepne celý tou breaker, Honcovi, přišli je baterka, co jdu. A jo, baterka, ne breaker, tak to nic. Ale jako, vezmi si tu baterku, můžeš tím je vraždit taky. Alaka fucking zap. Kamo, to vypadá jak z Aliena. A to jsme na tom Xboxu jsme to nehráli, co jsem to nehrál s tebou, co? Ne, Ta škota. Fuck. That went right through me. kámo, pojď, protože tady to ultimátní místo na spawn úplně všeho. Come on, Jay. Find a way through. Dáš?
Run for your life. Move it, Jay, move it. Too many. Whoa, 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 whoa. You're not home yet, Jay. Ugh. Hello? This is Dr. Reed. Are you receiving? This is Dr. Reed. Roofs! The sewers is bursting with zombies. They've all been drawn to this growing mass of meat. Dissolving the bodies didn't kill it. The missing biomass. That's why you didn't head up. What missing biomass? Doesn't matter now. You need to get out of there. Already on it. Ciao, Roofs. I'll be in touch. No, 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 no. Co jsme odemkli? Jsi ready? Je mi Pojď to. chvilku. Jako, můžem. A tudy ne. A Ne, tu tudy ne, loot, tam máš tu. Vážně? Mám novou abilitu. Máš novou kartičku. OK, protože můžu někomu urvat koule. Co? Mám kartičku, se kterou můžu někomu urvat koule. Jak? Uka. No ale, budem zombíka. Když to přečtu. Takové musí být svém zombíka nějakýho. Ukážu ti to. Jeden. Tady. Mám stamenu. Já můžu křičet. Právě jsem to minul. Já si to asi změním na to. Na sílu. Omylem jsem otevřel dveře, který jsem nechtěl otevřít. Ale je to loot. Budem loot. Mám dvě... Chceš karpinu jednu? Mám jednu. Vystačí. A to byla jak arena, nechci nic říkat. No, asi to. Okay, Jay. This is just a stroll in the park. Yeah. Straight across. Not look down. Když dá to se čekat. I am still a mountain. Take!
A woman. For you. Jolly good. Do I know you? Know me more than you realize. Look, let's do the introductions of this, Do you feel that? Pulsing in your marrow. Like a promise. Hey? How the hell did they get there? Look, I'm going to Santa Monica. Right? I'm leaving through that door. Don't make me go through you. You've got your eyes wide shut. Clinging to the edge of the pool. Too afraid of drowning. I'm gonna have to help you let go. I'd rather not. Careful! Don't do that! Ah! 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 Fucker. Pojď to, Ano. užívej. A to je samo ultimátní schopnost. A nevanšotuje to. To je škoda. Když to popnul už sama, tak je to vanshotovalo. Kámo, koukni se na sebe. Koukni na mě. Váš stejně. Váš bratráš. To fakt je jak to fakt to This ain't right. I gotta get out of here. Find a doctor. Takže to nemají jako všechny postavy, mají tohle, jo. No. Jako jo, ale záleží, co tady můžeš jako z toho poskládat. To jo, ale už není tak speciální, jak jako v četničce to bylo. Říkal myslíš, že to má, jak to má teď každý, tak v No, tom není něco extra. My jsme roky. Out of the valley of death. Wow, Oh, tohle něco znamená. jdete na trkách. Roky! civilization. Nearly there. My jsme prakticky ty ultimátní. Už, To tak vezme. už. Moje. Tam bych nalez. A je to čistý náhodou, na to je apokalypsa. Ne, není. Ne, není, koukej. Já tam svítím, vidím tam sračky, že tam lítá všechno možný. O! A! Jak má to čistě hezky. Čistější, než to, co jsem by chtěl. Kde jsi naposledy viděl nějaký nechutný hajzl? Well. V červených pačkách? No. Ne, Červených what? Červených what? pačkách. Pečkách. Ne hnusnej, počkej, ten jako byl na půl rozepranej, ale to asi můžeme to počítat, ne? Asi jo. Nachydáme těžšího prkínko. A jako hnusnej? Tady někde jsem byl, ty krása, do planáka. To jsme dělal, to jsem pomáhal, to
odnášet tašky od nějaký školy střed, mám pocit. Tam Oh. to jsem ti psal, mám pocit, ale já nevím vůbec, kam jsme to jeli, vůbec nevím. Vážně budeš tady mlátit do... To je zajímavý. Jak je tu tolik těch autobusů? No protože tím převáželi ty lidi a jak vidíš ty nahoře, tak vidíš tady to nahoře, tak když No. byli infikovaní, tak všechny tam spálili. That's south of Santa Monica, right? Víš co, je tu nějaký až moc velký tycho. Hej, podpálíme. Ajc. Počkej, nyní, když jsme tam Monika jdou do nejprhu, tak jsme hráli. No, to jsou, To je úplně jiná mapa. myslím si, že je úplně jiná, ale najdeš tady ty charaktery. Mají tu strašně moc životů, mají ty vole. Mají o level výš a je to posnad. Půlet spod jak pětničce. Budu potřebovat asi novej ten. To. Baker. A to jako najít a to chceš najít kde? No. Víš jak se říká, hledej a najdi. Hey, how do I close the fucking gate? Máš koukat na parkovišti. Našel jsi něco? Ne, ale... Našel jsem něco jiného. Co jsi našel? Že je vchopil na tento ovladač náhodou. A? A lootbox. Tam tady prostě někdy má být ta budka, ale v budce má být jakoby ten. Mám to.
Vidíš to hotit? Chytáš? Killing me here. Ty mě nepálíš? Ne. Pojď ty paliči, jdem dovnitř. Nevím, co to mluvíš. Yeah, sure. Má dobrák ty? Ale Ten nízký. Chinese. Excuse the mess. I'm doing my best. Go through, the guys are in there. Ah, lovely. Holy fuck, it's Jack the Giant Slayer. Autographs later. If I'm still alive. You want to blast on a Trent special? Nah, your swag stinks of gusset. Don't see any more of your swole bros, Alec. They ain't my swole bros. How many fucking times? Welcome to the Blue Crab. You're welcome to stay. We got plenty of real good food. We could certainly do with your, you know, techniques. You are not normal. Yeah, top shelf all the way, bro. But I'm just sliding on through to the Sterling Hotel. You're screwed, man. That whole area was militarized. Miles of fences and razor wire. Checkpoints and... Shit. Tlapko neumí kouřit. Plus the horde. Thousands of those ham brains trapped in the evac zone. Then there's the death pits. Death pits. Listen to you assholes. The death pits. The emo motherfuckers. We got enough problems right here. The Zompocalypse kicks off the week of the strongman competition. Giant fucking roid-soaked monsters everywhere. You know what I think? What? Hey, Huh? What you fucking think, bud? I think Oh, Zasloušeně. holy fuck. Zasloušeně. Nevím, když špatně na tomhletom. Já taky ne, ale nestihl si dát. Jo, problém je měl shit tolkovat. Joink. And then there were three. I'll get the mop. Okay, man. Já bych mu ukradl ty prsteny, jako. What the fuck? Hey, yo. Hello? This is Emma. Hey, yo, what did you just say? A ukáž? Emma, A nechápu, že to mají na prstenech, co nechytí. what do I do now? Okay. No need to tell the whole world it's me. Listen. I wanted to talk to you about poor dear Michael. I was upset. Kámo, já došel basement. Emma, darling, chill. I was leaving anyway. Yes, well, if it doesn't work out, you're welcome back here. I appreciate it. And I appreciate this call. Michael was a good guy. See you when I see you. Bye. Better not show it with hundreds of bloody To myslíš, jak chudá Pietro? As soon as they found out what you're really like, they'd all leave anyway. Just random Kámo. question. Big boy. Pardon.
Pohoda. Pojď. A pěknou kuchyň mají. Dá. A tady Já můžu prodávat. opravím. Já zapomněl, jak se to opravuje. Potršíš to, potřebuješ ale peníze na to. Kámo, tak já jsem poželej, mě všechno je drahý na opravu. To já mám 17 000, můžu koupit nůž, pistol. Nůž. Šel jsem mít kuchyňský nástroje. Nevím. Hey, take it easy. You'll break yourself. Dylan won't be back. And Moose. You named them? They were my buddies. Huh. When our gym got overrun, we all ran. I always told them to work on their legs. They were too slow. Jak čtu to Psychic Princess, tak už jsem u 319. kapitoly. Ještě už jsme spěli 240. Maybe they just didn't like Bud. Okay. Look, if I find them and give them peace, you guys should be okay, right? Yeah. We always used to hang out at the gym or... A nikdy jsem neviděl You could look there. Číňana, který je černý. Give me a moment. There is a lot if you need. Like there is a lot. They do exist. But do you know how they call them? You know Joe's real On name s- is Johan, right? I don't know. Figured people wouldn't want to buy surfboards from a Dutch guy. Yeah, that's because people here are dumb. The Dutch are a proud surfing nation. Nigga China. That can't possibly be true. Nick China. Nick wouldn't lie to me. Feel that burn. Chceš ven? Jdem se vyvenčit, Vojto. What the fuck you mean vyvent shit? Nejsem žádný tvůj pes. You sure about that? Dr. Reed, you there, man? I copy. Where are you? Venice, running errands. Shit. Okay. I know it can't be easy out there. Story of my fucking life. Catch you on the bounce. Well, for God's sake, be careful. We need you. Vojto, pojď. Vidíš, máš fanoušky. OK, run for your life, protože tohle, co teď zažijem, tak to bude pain. To bude biggest pain. Moose and Dylan sound like they can handle themselves. Best clear any onlookers unless they fall to harm. No tak ten nůž s tím dvojkovým na ty krásnou vůř sekává ty končetiny jako nic. To je crazy.
Tlačítko. Nový speciální? Uvidíš. Ale on ještě žije. Vidíš to? Tam ten normálně. Ten div... Okay, but only 'cause it's you. Alas, Paul Moose. Oh, yeah. You knew him? A fellow of infinite jest, of most excellent fancy. He wasn't human anymore. And that's the point. Look at this. What is that? The wrong question, my friend. What you should be asking is, what does it do? Jídlo. Okay. So, Jsi si jistý, že jídlo? Ano. You see this? a tiny hammer. A tiny hammer now. But Koukej. Nechutňana. Excalibur. Right, don't book Las Vegas yet. My people will get in touch. Okay? No, wait. It's just like in the movies. Watch. Book Las fucking Vegas. Right? It's insane. All this stuff, it does things. It's changing their insides. Changing my insides? Well, I gotta get back. Down Že to není jídlo. Hey, mate, this is progress. Ne, není. Another week? You'll Aw. be maybe. I'll keep trying stuff out. Come by. Well, if you want to. Sure. We'll do lunch and a movie. Can't deny it any longer. I'm changing. Oh my. Co to je? Taky nový blueprinty. Víš, co jsem našel? Mám ho. No, co? Boobies. Boobies? Neuron activated. Našel. No, našel jsem to, ten Blueprint? recept na toto. A kde jsi našel? Jo. Kde jsi tu? Když dáš inventář a potom teda prostě dáš escape, potom se tady dostaneš na ty. Dáš to úplně před zabijákama, dáš plány a tam si prolistuješ. Já nemám žádný. Už to vidím. Unstable. Weapon Park. Už to vidím. Jsem slepej. Everyone is sometimes. Kámo, týbek se tu pukuje normálně. What the fuck are you doing? Já nevím. Ávku. Kámo, pojďme. Los Angeles Police Department. Tu tam. Víš, co jsi naučil some point. Jít tam znamená okamžitý alarm? Ne, spraně. OK, tady. Čip. Mě musel nemyslíš, že je overkill? Jistota, že je to mrtvý, víš co, je to větší level jak my. Co je Maclock? Maclock je to jsou tyhle jakoby, víš co.
Musíš to občas rozbít. Ale kapesníke, I want to rotate it Twitter. User, heslo a jméno, čas memorize it. Je škrtnutý. Oh boy. Oh. Tu je někdo matkou nebo otcem? Co? Ne, to bude asi i otec. No, tu má ten sonár. Pak se to mu natává. Jo, Engen. Rentgen. Jo, tak jo, to už asi nebude. To nepůjde, jako ten putoucí čas, to už spíš nený. Přítomný čas, myslíš? Koně, to jsem nechtěl. Jsou tady questy potom na to. Že to můžeš víc explorovat. Nebo vám to do hlavy. Teď se seznámíme s těma speciálníma. Připrav si všechno, protože tenhle ten nereaguje na oheň. A ještě horší. Je levý, pušnej. O, katička. No, zemětřesení to je. Jo, to se stává. Jo, to se stává. Los Angeles. Tam má, na zemi je to jako je to pravda, že to má více těch. Ale mě chybí v té jedničce, jak volali o pomoc. Ty jak vypuchovali. Jo. Ty jak vypuchovali. No tyhle taky občas jako Jako mluví, ale nevolají o pomoc, víš jak. Někdo říká help me, někdo pojď sem. Takže jako. Což ready? Hele, pos arena. Víš ty co? What? Ok, až tak silný to není. Až tak silný to není. Říkám, připrav si penis na tohle. Já ne, kámo, já nejsem gay, to je muž, nemůžu. Samozřejmě ty jsi výjimka, jo, ale víš jak. What the fuck? In which contest I'm výjimka? To je Dylan. Ale Dylan není tak, hele, upřímně tyhle ty nejsou tak horší, jak to, co poznáš potom. A to budou ještě ty horší, to budou ty, co jsme měli ještě v jedničce. Ale ty budou speciální s tím, že oni se healujou. You know what, fuck this.
Víš co? Dobu přijít koule. Minule samo. Kámo, on to prostě nevzdává. Koně, já už mám level 14, dobrý. Víš co? Tady by... Přátel mu koule! O, truky! Loot? Mám kovovou kouli na klacku. Já mám kouli na klacku, ale ty ne, haha. Já mám kouli na klacku, takže tak. Jsem speciální. Nie to ale speciální budeš, když budeš potřeba mít special needs. Ještě jednou, jaký special meat? Budeš speciální, když budeš potřebovat special needs. Special needs. I don't understand. Special needs are for retards, bro. Wait, aren't you one about the way? Just asking. I'm not person who needs special needs. Oh wait. Já si myslím, že jsem si to spletl s někým přes základky. Bože. Co je? Kámo, maso nakaženého, to je prostě těžký sehnat. A já jdu ještě venku, protože já chci ten upgrade. A jdu musíme zvršit speciální. Pravda. Aspoň vím, vím, jakou zbraň budu potřebovat. Chtít upgradeovat tuhletu. Proč mi dal to cash, to letničky? One second Bud is here, next second no head, so no Bud. To je side quest. Just saying. Bro. It is done. Both of them? Yeah. Was it, respectful? Respectful. Oh. Well, let's see. Moose kind of gave his body to science. Was a little bit messy though. And then Dylan, well, he was kind of on fire, right? And so basically, I just had to smash the shit out of him. Told him not to skip leg day. Every dime. Well, at least you guys should be okay for a while. But you could come with me. Starling Hotel, beds, a doctor. Barbed wire, death pits, thousands of zombies? Nuh-uh. Maybe some other survivors come past and we can help them out. Yeah, Kai's pop-up store may still pay off. Nah. So, how do I reach the server? Get into the big army base on the beach. Take a quarantine corridor to the lifeguard tower, then follow the signs to the green zone. Got it. Vidíš, no expression on this guy. Yeah.
Bra. Pra. To je úkol, ty kráso. Nikdo nám nic Jo, neřekl. Chceš vědět, OK, jeden úkol v tomhle. Tam, kde jsme byli a vraždili ty super silný. Jestli chceš, tak je můžem vraždit jako. Ale vidím vojenský tábor jak v internetu, teda co? Ale jako mě fakt zajímalo, co jako v internetu si mohl všechno možného dělat jako. Když víš, že tam byly ty sekrety a tak hopa. What the fuck are you? Tam si hrál s končetinama s tím zombíkem. Tam... Co? Oh. Anybody home? Zulu don't surf. Lovely. So, the quarantine corridor to the lifeguard tower. What the fuck are you going? Without me? Já jim mrtval, můžeš usekávat hlavy. Jak je na to nejde hajzl? Celkem lépe snad. Zamčeno. Ah, right. I was stupid. Co tam děláš, Vojto? Gratulaci. No to je, jsem tak bál pistol? Tady se fakt jen tak válí zbraně už, jo. Tak to tam neznám. No jo, Vojto, ty se učíš plavat. No jo, ty se učíš plavat. Jsi byla pistol? Jo, já jsem tady našel jen tak pistol na zemi. Nice. Není tu friendly fire. Není, ale by the way, ty pistole jsou víc účinnější jak ty brokovnice, když tak. Hmm.
OK, budu prohledávat mrtvoly. Prohledáváme. Ty vážně kontroluješ ty hajzly? Kurva! Počkej, musíš skontovat, jestli je mrtvej. Vypadá mrtvě. Kámo, kdyby si věděl, co nás bude čekat na molu, tak se posaješ strachy. Red rum, of course. Set phasers to exfoliate. Enjoy, enjoy. Ale víš o tom? Oni normálně svojí krví to hasej ten oheň. Prosím tě, musíš takhle. Aaaa. Já už mě chybí tak ještě jedno to maso. No, takový to jako nic moc z tohle. No tady ta cesta je na hovno. Tady fakt nic toho není. Já jsem vás neměl píckovej projít, co? To zvládneš. Já ti to tam odemknu, ale mě to tady zavíjá, dobře. Oh shit. Oh fuck, proč cítím, že tady bude víc a víc? Open up, open up, open up, open up! To se pojíš. Kámo, tady už jako, tady automaticky spawn na ně. A to je horda vždycky. Já tady prostě jednou prošel a byla to horda. Shut the fuck up, woman. Open, open, fucking open. Just. Takhle scam. Luty. O, lékanička. Oj.
Ah, fuck! Oh, come on, seriously? Actually, a squad of soldiers sounds pretty good. Hey, open up. Chceš do tabelky nebo? Jo. A fuck! Zastaný tapky. Fuck jako. Vola! Já tady už chci. Já ty tapky prostě nevidím. To je prostě tak malý lanko. A způsobí to takovouhle explozi. Darlinga. Říká, tam nejde do té taverky, jak pojďme do té taverky. Sám už že nemáme jak nikam chodit. Já hledám tu kartu. Mám pocit, jsem šlápl. My tam můžeme jedině, když máme kartu. Tak ale co to je? Proč nám to říká, že tam můžeme mít, nebo že tam nemáme jak chodit? Kdo nás tam nepustí? Protože je to voják? Hojto, našel jsem cestu. Chvilku. Jsme otevřeli nějaký dveře speciální. Jo, uka. No, I'm not going. Já jim chci vysvětnout. Jsme Valve na botu. Kde bychom ho tak našli? A mám ho. You got to be shitting me. Vidíš, je to v pohodě. Ok, já jdu nahoru pro tu ženu. A kurva, zasaný brokovnice. O, plánek. Uzina. Máš plánek? Tady nahoře. Nobody said you playing. O, Uzina. Máme ženu. This is a restricted area. You always do the opposite of what you're told? Yes. Well, don't tell somebody that they can't do something. Don't want them to do that. Ask jim. Kamo, ale ona prostě prodává tady strašně moc těch zbraní, když se na to koukneš. A ono si stěžuje, že líbí se mi někdo přijde. Yeah, you will.
Co je její úkol, když tak asi? No, podávat je fusky. Can't handle the heat of the pits? The road to Ocean Avenue will eat you alive. Literally. Ale to je dost těch úkolů, jako. Well, what are you waiting for? Those pits aren't gonna burn themselves. Can I eat? No. What are you thinking? Nothing. You sure? Yeah. I'm kinda sure you... OK, co můžu nahradit? Ano, tohle si tam dám. To je mnohem lepší. Tohle je lepší. Budu potřebovat jedno lepidlo. No to seženu, protože zombíci jsou všude, co znamená, že looty jsou všude. Udělal jsem elektrickou. Tuziny žijou strašně moje. You've been shot. Good. Good luck, and give him hell from me. No doubt. Anything I should know? I'm not gonna lie. It's tough beyond this gate. Any more detail? You are fucking kidding me, man. You can't take this serious. What? A loot? A ty to ukážu. Tam to projít, pojď. Co, bojíš se pár zombů? It's nothing, it's just loot. Bro, it's nothing, it's just loot. Pojďme se vracím, ty pautuvej. Prosím tě, i v Zomboidu jsme měli horší hordu. Jo, Vojto. Kdybyste byl kokon, střílel v nemocnici prekovnicí, ty krás, jako byli v pohodě. Ale ne, už jsem musel začít střílet. Já jsem si neuvědomil, že mám tlumeč. Nejvíc, prostě největší populace zombíků. A prostě ty vystřelíš. Než k tomu si... To bylo omylem. Jo, to nebylo omylem. To si to pamatuju. Bylo to všechno jedné omylem.
Prostě jsme byli na špatném místě v špatný čas. Stejně tak jako ta škola. A dostane jdu masakrovat. Kvéčkem můžeš zvracet na ně, jestli chceš. Včkem, jo. Kvéčkem podržíš. Oh, thanks. No. Proč tu mají bazény s vodou? Nevím, asi se čistili. Ivan. Tenhle důvod. On to prostě... On to bude přežívat prostě. Au. Na. Be careful. Víš, bez problémů jsme to dali. Welcome to hell. Hey. No. Bože. What? You okay? You dying? Yeah. Come on, man. We are so close. Ocean Avenue. The Cerning Hotel must be close. This is the hotel. Come on, bro.
same idea. Víš co? Víš co? Můžu vzít koule. Pikapu? Minul jsem ho! Minul si ho koule? Jo. That's too bad. Běž dovnitř. Signs of survivors. Awesome. Fucking hell, bro. That was not me. You sure about that? You have now a lot of them. I mean a lot. It's not number. No, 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 don't touch me there. This is my no-no. Kamory, to mi připomněla Left 4 Dead. Tu scénu, jak se zabije ten alarm a musíš jít. Musíš prostě přeběhnout tohle a prostě potom tam. Steady? I'm human. And enchanting company. Oh, you are, huh? You're not here to eat us then? There isn't enough ketchup in the world. Comedian, huh? They look human to you. So. Well, okay then. Humans can be redeemed. Don't need to waste a bullet on this one. Hey, keep up the good work, Denise. Hey, I'm Dr. Reed, but you can call me Ruben. Let's talk in my office. We spoke on the radio about the vaccine. Hey, shh. Walk with me. I'm glad you made it. Really glad, but we gotta keep your specialness on the down low. If you really are what we've been looking for, then CDC is gonna want to talk to you. So, Doctor, he doesn't want to take his shot. hey, Luther. Hey, don't worry. It's just gonna pinch a bit. Let's keep walking. Where was I? CDC's going to... CDC, right. The CDC's gonna... Hey, I told you to stay off that foot. You want me to cut it off? Come on. Hey, come this way, huh? Now. He's black. Now they're gonna send a chapter to pick you up and take you to Colorado. Just you. So, I don't want my people here getting hope when they got none. You understand? None? I wasn't expecting that. Oh, we'll be okay. Fall over 9 times and you get up 10. That's what I always say. But you got a miracle in your blood. If we can get you to Colorado, humanity has a chance. Okay. So, you call a chopper, or...? Well, I need to let them know. And then yeah. We're out of food. We need to sweep those apartments before someone else cleans them No, out. Tisha, we gotta put that on hold. This person here is our new priority. Hey, Jacob. They're more important than people starving? Yeah, I mean, I can't really talk about it right now, but... That's fine. Look, you stay here. I'm gonna go with these guys. We'll be back soon. Hey, you do not go outside without me. They can handle it. Hey, Doc, you know we ran out of food. What's the plan? Dad, I am not a little girl anymore. I have to do my Ale mám otázku. No. Víš, proč ta holka vypadá jak zastavený černý mimino? Mimino? I'm sick of talking. Jimmy's right. I need to do something. Nechápu teď. Když se podíváš na její obličej a potom se koukneš na
na nějaký mimino, tak je to přesný obličej. If you say so. So, if you look at here, když se na ní podíváš a potom si řekneš, když vypadá jako dítě a vlastně není, jsi pedofil nebo ne? Chlapc, ty hra nefunguje. Stay top dog. You let your daughter take her chances just like everyone else. Jimmy, I have got enough things to be focusing on without your bullshit. Sure. Yeah. I'm gonna go for a smoke. Yeah, you do that. Fuck you looking at? Don't make me say it, chum. I need to radio CDC, but I don't want to draw too much attention to you, so... Look, you make yourself at home, and I should have some good news soon. Okay? I'm knackered. I could sleep for a week. No, to bych to ukončil, jestli nematý. Nevadí. Můžeme pokračovat zas všemu. Až bude možnost. 16. Autofa... Co to je? Že tím víc budeme mít karet. Tak autofáč, nebo jak se to jmenuje. Reduce speak health, reduce stamina regeneration, reduce health regeneration, health recovery from medkits. Ale to máš silnější. To není tak špatně. Nejdeš nějaký plánek? Já zrovna hledám. I've seen you talking to Ruben and getting all chummy. Oh, we can get chummy too. What's on your mind? The only reason people are looking up to him because he's a doctor. Tak já se podívám ven, jak funguje to, co jsem teda vykraftil. But it died was hit with full damage. Tak je to prakticky pro ně. Someone give me a fucking hand. You're not dead yet, Mike. Fucking hell. Are you trying to burn me alive? Já lezu nahoru.